den, vážení přátelé ekonomických staveb. Jmenuji se Radek Matějovský a vítám vás u dalšího dílu Týden s manažerem stavby. Dneska vás provedu po mých stavbách, které se nachází v západočeském, středočeském a severočeském kraji. Putování po stavbách začneme v Rybnici, nedaleko Plzně. Tak pojďme na to. Přijeli jsme do Rybnice, kde realizuji tři rodinné domy. První z nich je dům s obchodním názvem Dvojdům 10. Tento dům disponuje dvoumi bytovými jednotkami o velikostech 1+1 a 4+ kuchyňský kout. Momentálně zde byly zrealizovány vodorovné hydroizolace a příčky. Z domu je dům typu bungalov s názvem Kristýna 40B. Zde jsme v minulých dnech zhotovili systémové podlahové vytápění, strojní betonové podlahy a sádrokartonové konstrukce. Poslední dům v Rybnici, Dominik 12, byl osazen krovní konstrukcí, střešní krytinou, okny vchodovými dveřmi a momentálně pracujeme na hrubých instalacích. Zde můžete vidět hrubý rozvod elektroinstalace pro chytrou domácnost. Nyní už se nacházíme nedaleko Chomutova, kde máme postavenou základovou desku rodinného domu Lucie 7. Deska vznikala klasickým stavebním postupem, kde nejdříve byla vytyčena poloha budoucího rodinného domu. Následně byla vyhloubena základová spára, zhotoveny prostupy zdravotně technických instalací a provedena betonová zálivka. Vytvořen rastr základové desky z bednících dílců, které jsou následně proarmovány a prolity betonem. Zde máte možnost vidět ležatou kanalizaci v základové desce.
poslední pohled na základovou desku před zalití betonem. V krátkém přejezdu se nacházíme na rodinném domě Blanka 4, kde máme zhotoveno první nadzemní podlaží. Nyní se ocitáme v kraji Karlovarském, kde vám představím dům Kristýna 27. Takto probíhaly práce v průběhu výstavby, nyní jsme ve fázi dokončovacích prací v interiéru i exteriéru. Investoři dbají na estetickou stránku, myslím, že jejich počin bude hodně povedený. Nyní se nacházíme v Jenišově, nedaleko Karlových Varů, kde probíhají práce na betonových zádlažbách a zhotovení plotu. Po dokončení těchto prací a návštěvě zahradníka bude tento dům nabídnut k prodeji. Touto poslední návštěvou mých domů se s vámi loučím a někdy příště naschledanou.